Teďka se podíváme, co se dělo na internetu, jak to tam bylo se svobodou slova. Vystoupí Gabriela Sedláčková, manažerka Společnosti pro obranu svobody projevu. Dobrý den, krásný den, já počkám možná na prezentaci. Jo, děkuju. Tak, já už jsem si to posunula. Já jsem si myslela, že přijdu energicky vám ve 3 minutách řeknu, co jsem pro vás měla připraveno a zase odejdu. Ale přiznám se, že když jsem slyšela ty prezentace přede mnou, tak jsem tu energii jaksi ztratila. Asi 3krát jsem měla slzy v očích, mám husí kůži a klepu se, ač mojí druhou prací je moderace a jsem na to velice zvyklá. A to, co já vám přednesu, je proti tomu, co přednesla tě přede mnou, nic. A určitě to není tak závažné, jako to, co jsme slyšeli před námi, ale určitě to souvisí. Pracuji ve Společnosti pro obranu svobody projevu a my mimo jiné, krom toho, že bojujeme za svobodu projevu, tak sbíráme případy cenzury na sociálních sítích. Máme na webových stránkách takový jednoduchý formulář, který každý během 1 minuty vyplní a pošle nám report spolu s print screeny o tom, že byl, myslí si, neoprávněně cenzurován na sociální síti. Je jedno jakékoliv. Sbíráme co nejvíce případů, ty pak reportujeme, analyzujeme a ověřujeme, zdali jsou pravdivé. To znamená, že opravdu, pokud tam není ten print screen, který nepodkládá tu pravdivost té informace, tak je vyřazujeme. A potom je ukazujeme našim zákonodárcům, ukazujeme tu absurditu a snažíme se, aby s tím něco dělali. Za dobu, co sbíráme tyto případy, což jsou necelé 2 roky, jsme se sbírali relevantních asi 1500 případů cenzury, té opravdové cenzury na sociálních sítích, z čehož asi 271 těch blokací se věnovalo COVID-19. Máte tam rozděleno na té prezentaci, co z toho bylo Facebook, YouTube, Instagram nebo jiné sociální sítě, ale myslím, že to není důležité. A pak je dělíme do nějakých kategorií. Těch kategorií je asi 15 a nás teď zajímá samozřejmě kategorie zdravotnictví. A já vám chci ukázat opravdu jenom asi 5 případů cenzurních zásahů, ačkoliv jich mám samozřejmě stovky a mohla bych vám je tady předvést všechny, ale proto tu není prostor. Spíš jenom, abyste viděli, jak opravdu vidíme, že ty případy jsou tou cenzurou neoprávněnou, to znamená, že ten člověk nějak, dá se říct, neporušil zásady komunity, ať sociální sítě to v tu chvíli tak nazývá. Tady hned na začátek jsem si připravila mé oblíbené plakáty, které nám poslal nedávno grafik, olomoucký grafik Tobiáš Kučera, který prostě, když byl fascinován tou dobou covidovou, udělal takové, dá se říct, legrační recesní plakáty, které sdílel na sociálních sítích. Vidíte tam přesmyčku Delta, Omikron, Media, Control, Invax, We Trust a tak dále, tečka za očkováním, která samozřejmě nebyla tečkou, ale co je na tom zajímavé, nejenom, že tady toho Tobiáše Kučeru blokli, tady ty jeho příspěvky, ale oni ho na té dané sociální síti zablokovali úplně. A já bych vám velice ráda přečetla tento text, který mě, musím říct, pobavil. Následující obsah bude odstraněn a bude mít za následek odebrání přístupu ke službě. Obsah je totiž nezákonný v Německu anebo ve Francii, jako je popírání holokaustu nebo nacistická symbolika. Je to chování propagující ideologii národního socialismu. Nejste tu vítáni, zejména ne s antikovidní konspirační propagandou. Najdi si jiné místo, které je k těmto nesmyslům tolerantnější. Existuje spousta alt-right fašistických instancí, které tento brak vykřikují do svých vlastních malých prázdnot, ke kterým se ty můžeš přidat. Říká sociální síť a zablokuje uživateli natrvalo jeho účet a nenechá ho tam už znovu přijít. Jan Grabovský, dobrý den, dal jsem na Facebook příspěvek o původu covidu a bylo mi sděleno, že video se zakládá na lživých informacích. Vlevo vidíte print screen, kolikrát byl za takováto videa blokován. Co na tom, že to, co sdílel, je už dnes pravdou? Myslíte, že zpětně mu někdo navrátí účet? Spousta databází, spousta grafů, spousta, řekněme, nějakých dat, která byla sdílena, byla samozřejmě označena za dezinformace anebo za porušení zásad pro profesní komunitu, jak vidíte na dalším příspěvku. Pavel Chmelař byl omezen nejenom pro vkládání příspěvku, bylo mu také na YouTube zakázáno vysílání. Samozřejmě, že podal odvolání s vysvětlením, že šlo o oficiální akci senátora. To ale bylo zamítnuto, viz přiložené snímky z obrazovky. Umístil prostě na YouTube video se senátorem, které bylo prostě veřejně přístupné americké video, ale senátor rozporoval, dá se říct, covidová opatření a četl závažná zjištění ze zdravotnické databáze. Samozřejmě, jak jinak by to bylo označeno, než takzvaná zdravotní dezinformace. To, že je dneska pravdou, to nikoho nezajímá. a tak dále, a tak dále. Těch příspěvků je opravdu stovky, jenom chci tady ukázat zase další print screen, který byl samozřejmě jak jinak než fact-checkován. Fact-checkuje někdo fact-checkery? Fact-checkři jsou našim soudcem ikatem. Ale kdo bude soudcem ikatem fact-checkerům, to už se zpětně nedozvíme. Byli jsme fact-checkováni, byli jsme označováni za dezinformátory, dostávali jsme trvalé blokace, byly nám blokováni příspěvky, byli jsme demonetizováni, dokonce nám nebyly vyplaceny peníze na YouTube, které patřily nám, kteří naše fanoušci dávali nám. Nelze ovšem sjednat žádnou nápravu, nelze to reklamovat, zpětně se nikdo nebude zajímat, zdali jsme tehdy měli pravdu nebo neměli. Prostě a jednoduše jsme dostali černý puntík. Možná si to pamatujete, stejně jako já, když jsem byla malá a chodila jsem do školy. My jsme tehdy dostávali černý puntík za nekalé chování. Ovšem, když jsme pak udělali něco dobrého, ten černý puntík byl z té nástěnky odebrán. Tento ale nebyl. Je to stigma, které nám bylo dáno, které si poneseme po celou dobu sebou. Vidíme to i dnes, vidíme to na právnících, vidíme to na lékařích, vidíme to na nás, co bojovali za svobodu projevu. A já doufám, že když se podíváme, kolik nás tu dnes je, kolik lidí to téma zajímá, respektive kolik lidí to téma nezajímá. Proč je to nezajímá? Protože se jich to nedotýká teď, protože se jich to nedotýká osobně, protože velice rádi zapomínáme. Tak já doufám, že stejně jako já, i vy, si ten černý puntík natisknete na čelo a budeme ho hrdě nosit, abychom nezapomněli. Předáváme to senátorům, aktuálně díky poslankyni Nině Novákové a některým dalším se dostáváme do výborů a všechny tyto případy reportujeme. My za to moc děkujeme a doufáme, že naši zákonodárci nám pomohou sjednat nápravu. Děkuji za pozornost.